Čusé ze Šivrejky a dneska další videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další videjko zase z populární mapy u vás, Dinosaur Dig. Tato mapa je u vás fakt populární, musím říct, že jako mi to osobně teda taky hrozně baví, furt neustále objevovat další a další dinosaury. Je to fajn, musím říct, a je vidět, že prostě vás to baví taky hodně. Takže dneska tady máme další díl, kde vám tady dneska budeme objevovat další dinosaury. A na začátek mě tak napadlo, že bychom se mohli jít kouknout do naší kolekce dinosaurů. Máme tady teda takový menší muzeum, že jo, to tady o tom víme. Máme tady teda Triceratopse, toho jsme teda už oživili. Tamhle máme teda Charonosaura, toho jsme taky oživili, dobře. Co tady máme potom dále? Spinosaura, toho jsme teda ještě vůbec neoživili, tady máme jenom dvě části z něho. Pak je tady teda Pterosaur, ten má taky jenom dvě části. Pak je tady Velociraptor, toho jsme oživili. Támhle je teda Tyrannosaurus Rex, tady máme teda Stegosaura, pokud se nemýlím. Nebo Brontosaura jsme myslím, že měli. Počkej, tebe, ten Brontosaurus, jasně. Tady máme teda ještě toho Stegosaura, toho jsme neoživili vůbec, jasný. Tady máme Pachycelosauro, no nevím, zvláštní jméno, toho jsme teda neoživili taky vůbec. A posledního je tady teda Pteroceratops. Jo, to je ten. To asi vím, jak vypadá. To jedno. Nicméně, takže dinosaurů tady máme ještě spoustu na oživení, takže určitě si myslím, že takový ještě dobrý. Po tomhletom díle taky ještě možná dva díly tady ještě budou, takže by se to potom mohli takhle krásně všechno dotočit a dodělat si naší celou kolekci dinosaurů, což by mohlo být fajn. Takže asi tak. Lidi, dneska normálně prostě klasicky půjdeme zase teďko tady těžit ty dinosauří kosti. Nějak to dáme dohromady, doufám, že něco zase pořádného najdem a že to nebude nějak extra dlouho trvat. No a samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, už je hoďte like, a jestli chcete další díl, hoďte tam zase 1000 lajků jako minule. Fakt musím říct, že teda přes 1000 lajků je tam teda skoro vždycky, což je fakt paráda. A jo, prostě bude tady další díl, jednoduše. Já teď jenom přemýšlím nad tím, že kde momentálně teďko máme teda jenom ten náš povoz, nebo to naše auto, protože auto není, víte co? Víte co máme myslit, ten náš bugger, jo? A ten bugger prostě nevím, kde bychom ho teda jako asi plus minus měli jako mít, no, takže tady tudy teda asi teda nepůjdem, asi půjdeme dneska jenom prostě s touhletou naší vrtačkou. Ono to vypadá jak vrtačka, ty krása, takže asi budeme dneska zkoušet jenom prostě ničit všude kolem sebe tady tohoto vrtačkou. Myslím si, že tady asi yes. Tady něco máme, paradička. Tak toto tady můžeme krásně teďko tady zničit a uvidíme, co v podstatě teďko tady dneska budeme teda vykopávat. Jakoby podle toho, co tady ta kostra bude, tak podle toho asi zjistíme, co dneska právě jako objevíme za jakýho dinosaura, že jo. Nebudou to možná dvě kosti vedle sebe? To si myslím, že spíš asi ne, ale OK, no, uvidíme, schválně. Teďko slyším jako tu zvláštní hudbu, kterou tady většinou právě máme, když tady se jakoby ničíme. Protože před chvíličkou tady byla taková hrozná orchestrální hudba, že jsem si říkal, že vám ta hudba snad neskončí. Nevím, jestli jste si to teďko jako tak nějak všimli, asi nejspíš, že ano, že? Ale to je jedno. Hele, tohoto teda zničíme, myslím si, že tohoto bude něco obřího, protože tohoto teda já jako čumím. Myslím si, že to bude nějaká kostra, jako nějaký tělo nějakého velkého dinosaura, protože to tělo, ta kostra je fakt jako šíleně obří teda. Nečekal bych něco takhle velkého, protože tohoto je fakt jako mega. Uvidíme, co to bude. Lidi, můžete schválně napsat do komentářů, co si myslíte, že třeba tohoto teda konkrétně teďko bude za dinosaura. Tady jsme si sebrali jenom pár emeraldů, protože kdyby náhodou, že jo? Ale my vlastně ty emeraldy skoro vlastně vůbec nepotřebujeme, když už vlastně máme všechno. Ježišmarja, už mi zase vyskakují samý notifikace. To je tak, když si nevypnete věci před tím, než jdete natáčet, že prostě mám tady najednou začnou přicházet notifikace o tom, že je třeba někdo online, nebo někdo něco začne hrát. A já vždycky jenom, super, zase je to tady. Tak jsem to zase vypnul. A teď už mi chodit nic nebude, takže prostě omlouvám se lidi, jo, většinou prostě na to furt neustále zapomínám a dost mě to teda štve, spíš bych si možná ty notifikace celkově měl asi vypnout, že jo. Schválně, máte zaplý notifikace jako u her nebo nemáte jako, nebo u Steamu a takhle? Schválně napište do komentářů, já to většinou zaplý mám takhle no, ale jako je to v podstatě k ničemu jako takovýhle ty notifikace, spíš bych to měl asi jako vypnout, že jo. Co si budem, hele, jako nechci říkat, ale ta kostra je fakt jako šíleně velká, jako já nevím jako co to teda jako sakra bude za dinosaura, ale
až to zjistíme, tak jako to bude fakt nějaký obr, ne? To je šílený. Jako, já na ty kostry ani tam nahoru nedošáhnu. Já tam nedošáhnu, lidi, hej. Počkejte, jako maximálně, když budu dělat parkour, tak tam možná jako trošičku jako, no ani tak, tyjo. Kam až mám jako tady dosahovat, boha? Počkej, jak se to mám dostat? Znič to. Kolik ještě? Už? Ne. Co mám ještě zničit? Proč je to tak obří kostra? Něco mi chybí, lidi, něco mě chybí, ale já reálně nevím, co mi chybí. Co mi chybí za část? Mám jít jako sem někam? Ne. Tady někde bude prostě nějaká jedna kůstka, jeden blok prostě tady někde bude schovaný. A já reálně prostě nevím, kde to bude. Bude někde nahoře na 100%. Tam prostě co se já momentálně nemůžu dostat. Ale já tam možná hodím TNTčka. Kašlem na to, možná tam fakt hodím TNTčko, bude takový možná asi nejjednodušší, protože... Co jinýho, že jo? Ukáž. Otevřelo se tam něco? Ne. Tak to je fakt paráda, no, jako jak máme říkou, že já zjišťovat, jako kde je teda nějaká ukrytá jedna kost, jo. A navíc to je nejhorší, že já prostě ani nemůžu tam nahoru, jo. Kdybych já tady měl aspoň nějaký. Možná bych si možná mohl koupit ještě jeden bagr, který jako by mi mohl třeba jako to kopat jako vejš, ale spíš si myslím, že nic takového tady asi nebude, jako. To je jako největší problém, no. Tyjo, hej lidi, já fakt nevím, jako kam mám jít. Čušta, to jak je to obří džuzna, jako a já jsem tam prostě, já tam nemůžu najít jeden blok, děláte si ze mě legraci. Toto mi vem, dám tam TNTčko tady nahoru a schválně, co se stane, jo. Já chci jako zapálit, díky. Nic? Tak pej nic, ok. Tak jdem kopat dál. Já to tady jako nechám, ne, že nenechám, takhle. Já to tady nenechám, to jsem chtěl říct, ne, že to tady nechám, boha, musím se do toho zase zaplet, tady, do toho, co chci tady všechno říkat zase. Bože můj, hej, ale proč tady prostě jedna ta kost mi chybí někde? Proč mi chybí jedna pitomá kost? Nebo já nevím lidi, jako, ale prostě by, mělo by se to ukázat, že jo? A neukazuje se nic. Bude to někde tady za rohem. Halo. Kosti. Jako děláte si lidi legraci ze mě, že tady mám úplně totálně toho docela vykopaný, takováhle obří džuzna. A on ten blok je tady celou dobu za rohem. Děláte si ze mě srandu? To fakt není možný. A byla to teda celá kostra jakože celý tělo s nohama a rukama. Wow. Takhle obří teda to jsem fakt jako nečekal. To bylo fakt jako šílený. OK, můžeme pokračovat jako rovnou dál, že jo? Pohodička. Ale teďko jenom teda kde najít jakoby ten zbytek. Musíme někde najít ten zbytek. Což bude možná trošičku jako těžší. Možná to bude někde tady, anebo taky nebude, ale jako nevím. Tady máme barel, ten bychom mohli vylutovat hezky, děkuji. Musíme najít ten zbytek. Musíme najít zbytek, to možná by mohlo být tady naproti, co vy na to? Tak naproti to není. To je škoda. Já jsem si šance, že by to mohl být takhle kousíček, ale bohužel. Takže nějak to bude muset tady teďko najít. Ale to bude v pohodě, to najdem. To bude v pohodě. Možná tady za rohem. Taky ne. Tady v tomhle tom to. Taky není, dobře, takže to bude možná tady někde u toho villagera. O což to bude někde u toho villagera? To bude hodně zajímavý, počkej. Tady máme nějakou džuznu. Tady jsme to vylutovali, tak tady ne. Tady jsme to vybrakovali. Tak možná u něj to bude. Pane villagere. Možná tady u toho, tam co jsme to vybrakovali, tak to byla taky část možná toho dinosaura, možná jo. Však já ho mám? No dobře. Ale se říká, co chce. Hele, nevím. Ani u něj teda tady nic není.
Je to zvláštní. Je to lidi zvláštní, že tady teda v momentální chvíli nemůžem najít jednoho pitomýho dinosaura. Hele, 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 tady to vypadá na něco. Yes! Je to tady, takže jdem to tady tady chci jaký vybrakovat. Wow, wow, ne, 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 proč je to zase velký? Proč je to zase tak velký? Už mám najít nějakou část poslední, ne? Podle mě, pokud se nemýlím. A tady jsme to vybrali, dobře. Tak, co ještě tady toto? Nevypadá to zase teda tak velký jako předtím. Což zase je celkem jako plusový, co si budem. Ha? Jo! Máme ho celý hotovýho. Great job. Paráda. Parádička, takže máme konečně dneska prvního dinosaura, kterýho jsme dneska dali. A rovnou půjdeme teda oživit a půjdeme se i rovnou kouknout. A potom teda následně se teda ještě zkusíme teda kouknout po nějakém dalším dinosaurovi. Protože přece jenom nechceme dneska skončit na jednom dinosaurovi. Kdo by se teda chtěl dneska skončit rovnou hned na jednom dinosaurovi? Možná bude dneska trošičku další díl, už jenom kvůli tomu, že jsem se teď tady tak trošičku zaseknul právě tady na tomhletom, ale tak nevadí. Čuš na toho spinosaura, rovnou to zapni. Já myslím, že asi vím, jak bude vypadat. Vypadá docela děsivě, co si budem, ty kráso. Ale já jsem si myslel teda, že bude vypadat úplně totálně jinak. Fakt jsem si myslel, že bude vypadat úplně totálně jinak. Ale tak nevadí. Jdem se na něj teda juknout. Vlastně můžeme projít i tady tímhletím muzeem, myslím, že dozadu úplně totálně. Což je docela taky fajn, že jako můžete jako procházet aspoň tím muzeem, že jo. Rovnou potom půjdeme teda, asi si vezmeme tentokrát teda novej ten digger, ten novou tu věcičku. S kterou teda můžeme teda jako něco ničit, že jo? A asi pak teda jako pojedeme dál, no. Já nevím, teďko přemýšlím, kde on se teda by měl objevit. Možná bychom se teda asi měli pojat na mapu, protože já teda vůbec sám teďko nevím. Kde by tamhle je? Čuč, ty na něj, on je fakt děsivej. On je fakt hnusnej. Musel zrovna zajít za to? Dement. No nevadí. Jdeme rovnou teďko zase něco ničit, jdeme si tady vzít tady náš stroj krásný. A tentokrát pojedeme jiným vchodem. Já pojedu tam tím druhým. A bude to lepší, si myslím. Tak. Jedem, pojedeme prostě rovně, chápeme se. A bude to lepší. Věřím tomu, že to bude prostě lepší. Tak, už jsme tady, jsme na té druhé straně. Tady jsme teda jako momentálně už něco ničili, co tak momentálně teďko koukám. Což vůbec jako nevadí, aspoň máme tady nějakou část jako hotovou, přece jenom. Ale. Co jsem to tady našel? Nějakou kostru, no tak to je parádička. Tak to rovnou tady potom samozřejmě všechno zničíme, tady máme nějakou další kostru hned. Hej, počkej, jako to vážně, takhle prostě já tady sem jenom přijdu a už instantně to tady takhle je, jo. Hej, tak to je docela jako paráda. To je jako paráda. Ještě něco tady najdem. Možná... Počkej, musíme povět trošičku nahoru. Musíme to tady nějak teda prozkoumat, protože tady evidentně budou ještě nějaký kostry, který jako o nich jako takhle třeba nevím, že jo. Ale tady další. Tady je další. Paráda, a já to tady předtím projel, takže já tady jako úplně nacházím nový a nový prostě zase kostry. Vidíte, to prostě občas se vyplatí jet na stará místa, kde jste byli, protože evidentně jste třeba jako neprošli všechno, že jo? Takže tohoto všechno celý teďko jako proberem. Ty krásu, to bez velká kostra, bože můj. Proč to je tak obří? Proč to je tak obří? Jsem hlavně zvědavý, co to sakra je za dinosaura, protože tohoto fakt jako teda reálně nevím. Mohl by to být ten pterodaktyl, nebo pterosaurus, jak to tam bylo nazvaný, že jo? To by mohl být, to by bylo hodně dobrý. Na to se docela těším. Lítajícího ptáka, ty kráso, potom bude mít. To do seber, tak. Vypadá to, že už by to mělo být skoro všechno. Tamhle ty dva, ano, a tady toto nahoře. Ještě pojď. Počkej, já musím nějak vejš, zase ještě, tak. No šup, vem to. Všechno? Yes. Stegosaurus je to, OK.
Jo, takže to bylo celé jeho tělo. Dobře, tak ten musí být fakt velký potom ve finále. Ok, půjdeme teda tím směrem zase zpátky, zničíme tady ty dvě další kosti. A doufejme, že se nám teda vytvoří celý. Musím v to teda doufat, já nevím, jako uvidíme, no. Tak, jak se musím dostat na ruku zpátky, tak, a teď ho to celý znič. To je podle mě jeho hlava. Uvidíme. Tak, ukáž. Jo! A noha. OK, hlava a noha. Dobře. Tak, už teda tím pádem tady poslední kost od něj, si myslím, a to bude teda asi jeho ocas, protože to je takový jako podlouhlý. Plus asi taky noha. Nebo něco takovýho. Nevím. Nevím, co by to teda mohlo být. Možná noha a ruka, jo? Třeba jako co si budem. Všechno? Asi všechno ne. Ještě jsem něco asi jako tady jen tak jako nevykopal. Co jsem nevykopal, ale lidi. Neříkejte mi, že se tady zase ztratím jako předtím, ty kráso. To jako fakt ne. To fakt nechci, prosím. Prosím, tamhle. To bylo to poslední, vážně. Noha. A ocas. Jo. Great job. Jo. Make your way back to the lab. With that completed skeleton, we'll be able to create a living dinosaur. Ok, takže jdeme zase zpátky. A momentálně teda zase to dáme oživit. Toho z těho saura. A potom se tady rovnou půjdeme zase juknout, protože jsem celkem zase zvědavý, jako, jak bude celkově vypadat. Co je vůbec tady? My potom můžeme najít žijícího Doda? Nebo udělat Doda, tak to, toho se třeba těším, ty kráso. Na Doda se těším jak hovado. Tak doufám, že ho nikdy najdem. Tak, oživ to. Ukaž, jak bude vypadat. To vypadá hezky. Takový milej roztomilý dinosaurík vypadá. Tak jo, kouknem na něj. Já se asi portnu, to bude taky možná asi jednodušší, rychlejší daleko. Tak a počkej, tady tu jde, že jo. A jdeme tam teda se na něj kouknout, na toho stegosauříka. A mě toho Doda bych teda potom chtěl, lidi. Ani nevím, že tady takováhle možnost je. Nevím, jestli jsem se na to někdy koukal, ale nevím o tom. Nevím o tom, že by tady měl být Dodo. Dobrý. Kde? Kde je? Počkej, tamhle? To je ten Spinosaurus stále. Stegosaurus by měl být tady, prej. Hele, je tam. Nazdar, kámo. Ej, to je fakt roztomilý dinosaurík. To je fakt roztomilý, jak se usmívá. Jo, ten je hezký, ten se mi líbí. Ok, já myslím, že tady dneska ukončíme. Příště budeme pokračovat zase v dalším pátrání za dalšíma dinosaurama. A jo, uvidíme se někdy, to je zatím.